Čus párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu si tady uděláme trošičku proměnu garáže. Bude se to týkat teda tohodlen z toho prostoru. Jak už víte, já už jsem to minulej, vlastně to bude rok, co jsem to tady vymaloval na černo. Ale tím jsem přišel o hrozně moc světla. Ono předtím, jak to tady bylo světlý, tak aspoň to tomu pomáhalo, že to tady nebylo jak v hrobce. To je potřeba změnit, jelikož tady jsem tam jako leštím auta a k tomu je potřeba teda pořádný světlo, abyste viděli, kde co je, kde co není. Vůbec jako všeobecně k práci je dobrý mít světlo, což je tady jako je velký problém teďko. Tím, že jsem to tady vymaloval na černo, tak jsem tomu vůbec nepomohl, ba naopak. A takže k tomu se dostanu za chvíli. A potom ještě mám už dlouhou dobu v plánu tady umístit buď sem, nebo sem nějaký logo, takže možná to dopadne, že to bude tady, jo. Takže to si tady uděláme logo. No a trošku to tady pozmění. Já bych chtěl dělat i podlahu, ale to asi nechám až po zimě, protože jako by to tady asi nevyschlo. Protože už tady je zase trošku zima, no a ta podlaha tady není úplně nejhorší, ale práší se tady z toho, jo. Já to tady furt vysávám, vlastně vysavačem, aby tady prostě nebyl bordel a ono člověk jak tady točí kolama a tohle se tak, ono se to drolí a prostě dělá se prách, jo. Takže to úplně taky není nejlepší. Vrhneme se teda k té nejhlavnější části a to je osvětlení. Což vždycky hrozně líbilo tadyhle ten styl toho osvětlení, jak měli v těch dílnách, jo, v těch detailingových centrech a v tomhle. A jde o ty hexagony. Takže máme tady Hexagon Lighting od London Light. Jo. Takže bychom se na to mrkli. Já jsem to jenom takhle naříz, abych věděl jako vůbec čím mám počítat, protože já k tomu musím udělat nějakou konstrukci ještě trošku. Jo, takže jsem si tady vybal tadyhle center, jinak jsem to sám ještě neviděl teda, tak jsem na to zvědavý. Já už to tady mám asi týden a půl a ještě jsem se toho jako nedot, že jsem to nerozbaloval, jo. Takže já si vás tady dám na staty. Tak si to vybalíme. Tady já mám nějaký jako co se týká kolik to má výkon a takovýhle věci, já vám to hodím dolů pod video, protože nerad bych tady něco řekl špatně. A volil jsem teda tady 17 jakoby těch dílů, těch pláství a vychází to 6 metrů, lehce přes 6 metrů a skoro 3 metry na šířku, jo. Takže tady je 17 těch pláství. Vychází to lehce přes 6 metrů na dílku a necelý 3 metry na šířku. Což si myslím, že tady bude úplně stačit. A pak tam si můžete volit samozřejmě různý jakoby ty tvary a podobně, jo. V krabici teda máme takovýhle konektory, to jsou takový íčka, do kterých se to vlastně zasouvá, to si ukážem. Takže to je tady. Potom tady jsou jasný, lanka na zavěšení. Teď tady je teda taky mraky, tak to jsem na to sám zvědavý. Potom tady jsou 120 stupňový V-čkový konektory, to vlastně je na to ukončení toho, protože máme ten tvar, jaký máme, takže takhle. Tohle jsou samostatné trubice, které se teda skládají do sebe. Já jsem teda zvědavý, jak to dám dohromady, jo, protože, nebo spíš dohromady to dám, ale jak to zapojím tady, jo, to bude zajímavé. Já úplně jako elektrikář nejsem, a tak když tak mi to snad s tím jako někdo pomůže. Jako není toho málo. Já bych si teda asi tady na zemi sestavil celý ten grid, těch 17 pláství. Abych si to potom i dokázal rozměřit, kolik budu potřebovat jakoby materiálu na té rampu. Takhle když se kouknem, tak tady mám takovýhle jakoby, takový kříž, ale je posunutý jakoby mimo, jo. Střed je někde třeba tady. Mimo obraz. Takže já budu muset udělat jakoby konstrukci, kterou potom zavěsím vlastně jakoby shaderem, takhle. Jo, a bude to takhle, takže jsem zvědavej, jestli si zlámu nohu, ruku, až tady spadnu, až to tam budu předělávat. A můj plán je takový, že bych udělal tu konstrukci, potom bych ji chytil na šesti bodech a chytil bych vlastně nějaký, nevím, jak to tam uchytím, jestli to tam navařím, protože to je kovová traverza, jestli to tam navařím, nebo co s tím udělám. A udělal bych si prostě kovový ty a tam bych to zavěsil. Jo.
To ještě nevím, to musím vykoumat, protože to je jako... Já si nedovedu představit, jak to bude velký. Nemám na to odhad, i když vím, jak je to dlouhý, tak si to nedovedu představit. Já bych si to složil a potom se budeme zaobírat tím dál, co nás bude čekat. Opravdu se na to netěším, protože ona se to nezdá, ale je to vejška. Já jsem na tom opravdu zvědavý, teda, jak to sestavit. Ono to jako těžký vůbec není, jo. Ten systém toho je velice jednoduchý. To zastrkává takhle do sebe, ono to cvakne. A jako ono to bude velký. To bude velký. Tak. Jako ono to zabere hodně místa. Jestli tohle je jedna ta plástve, tak to bude pěkně. Budou tři takhle vedle sebe, no, tak to bude zajímavé. Jo, a tady potom vlastně na těch íčkách, těch spojovačkách, tak si můžem všimnout, že tady, já nevím, jestli bude vidět na té kameře, jo, musím jít takhle, abych to viděl. Tak tady je vlastně bočko na to zavěšení toho lanka, jo. Takže to je taky dobrý. Že se to tím províkne. No, tak hoši, tohle to bude fakt velký, jako. Takže mám tak nějak půlku hotovou, jde to jako hodně rychle, jako ta instalace tohohle z toho je opravdu jednoduchá, jenom se to zacvakává do sebe. A ku podivu je to jako lehký, já jsem se bál toho, že to bude jako těžký, ale je to lehoučký. Jo, protože tam je vlastně plást, hliník, aby se to uchladilo, ty ledky, co tam jsou. No, to jsem možná neřekl, že to je letkový jako celý, ale to asi si myslím, že je v dnešní době kord jako každému jasný. Je to teda obrovský. Možná jsem jako... Když ono to bude akorát na strany a to, tak to bude asi akorát. Já si to teda tady musím posunout, protože mě si to sem celý nevíde, takže to nejde tady. Já jdu doskládat ten zbytek a opravdu je to hrozně jednoduchý. Akorát budu tady muset vymyslet ten rám, to uchycení toho. Ale to dneska řešit nebudu, to budu řešit zítra nebo pozítří. Takže jdem doskládávat. A jinak je to teda obrovský. Škoda, že si teda vyzkouším, jak to svítí, no. Mě mrzí trošku. No, budu to řešit zítra, nejpozdějiž pozítří. Takže tak no. Takže párce máme tu. Po delší době, asi tak o měsíc později, protože já jsem řešil furt to zavěšení tady. Protože tady ten strop u mě jako není vůbec jako dobrý, tady ještě jsou ty traverzy. Takže původní plán byl takovej, jo, že bych udělal nějaký rošt jako na to. A to zase bych tím přidal váhu, potom jsem nad tím přemýšlel, jo, mě to šrotovalo v hlavě, že tím bych tomu přidal akorát váhu. Takže to já nepotřebuji, já bych potřeboval spíš, aby to bylo co nejlehčí, co to půjde. A zavěšovat přímo ty lanka do toho vrtata i do toho stropu, to se vůbec nechce, protože je to vejška. Kdyby to bylo níž, kdyby to bylo třeba ve 2,5 metrech, ve 3 metrech, tak furt jako dobrý, aspoň si člověk veme štafle, ale tady prostě vrtat to do toho stropu vůbec nechci. Takže jsem zapojil své mozkové buňky do práce a vymyslel jsem to následovně. Nevím, jestli to bude fungovat, ale mohlo by. Koupil jsem normálně ocelový takovýhle lanko, jo. Myslím si, že by to mělo umíst jako v pohodě. Koupil jsem si tady ty možninky, takovýhle háky, napínák, tenhle je jako zbytečně předimenzovaný, asi si myslím teda, ale to asi nevadí. Chemickou kotvu, čokoládu, ne k jedení, ale jo, čokoládu, že tím stáhnu a dvakrát zajistím to lanko, když to tím proto. No a plán je takovej, jo. Vyvrtám tady teda díry, udělám 4 takovýhle ty lanka, jakoby takhle na štorc, ne na štorc, na kolmo takhle, jakoby ke mně teď, tady takhle.
po té dílce a zkusím to vypnout a normálně to zavěsím na to. Což si myslím, že je nejlepší řešení. Jako. Uvidím, jestli to bude fungovat, to ještě nevím, jo. Ale jo, oni na to je, k tomu jsou tadyhle si lankaty původní. Takže to použiju, protože pak to zavěsím na to, ale asi to nezavěsím sám, to mi s tím někdo bude muset pomoct, protože ono to taky něco váží a hlavně jako věsit to úplně, no, budeme si muset poradit asi, no, uvidíme. Tak pustíme se do toho, já si jdu rozměřit díry, ono to bude dost velký, ono to vlastně jde až nikam sen. Jo. Tamhle je ten od toho heveru, jo, ten černý. Tak to jde až takhle sem, to světlo. Takže já to tady budu mít krásně nasvětlený, to tady nebude jako tohleto. A bude snad víc vidět při té práci a hlavně třeba při leštění a takhle, při čištění auta a podobně. Zdá se, že to funguje. Tamhle máme jednu stranu napnuto. Tak šardy, jo, tamhle druhá strana. Takže ještě mi zbývají tři, ale teď už jsem to teda vymyslel. No a snad to bude dobrý, snad to neřachne třeba nebo něco takového, já nevím, no. Bude to dobrý. Tak máme nataženo, akorát, teda neudělal jsem všechny čtyři, ale udělal jsem vlastně tři jenom, jo. Protože tamhle prostě tam je nějaký překlad a tam nejde vrtat. Dokonce jsem ten vrták jako zlomil, takže stejně nebylo jinak, jak to udělat teďko. Takže jsem to natáhl jenom na tři, vyšponoval jsem to. Myslím si, že to bude dobrý. Snad to nespadne a zítra bychom to tam mohli s klukama zavěsit. Já budu muset říct Pepovi a ještě nikomu asi. Moc kamarádů nemám, takže takže nevím, s kým to udělá, tak možná to dáme ve dvou, uvidím. Že tak jsem přemýšlel, že by se sem zajelo třeba autem a něco se dalo na střechu a ze střechy nějakou něco vyššího. No uvidíme, jak to vymyslíme. A když byl Pepe, tak bychom mohli dodávkou asi, no uvidíme, jak to bude, no. Tu máme opět další den a teďko jsme teda lehce vyzbrojení. Jen tak jsme sem dostali tadyhle tu krávu s Pepou, jo. Takže tohle to pak bylo na milimetry, to jsem dostal, protože ten věc úplně není ideální. No jo, každopádně my to tady máme první tu část, to já jsem si to rozdělil na tři části, zkusíme to tady zavěsit tady na ty očka, tady lens. Těma ocelovýma lankama, posunem to úplně tady do strany, no a zkusíme to jakoby tím stáhnout, utáhnout, narovnat a uvidíme, jak to půjde. Co? Čau, páči. No, tak to bude zábava. Jo, čau, páči, bylo správně, ano. Tady jenom z toho ty jedné třetiny je brutálně světla, takže až to bude celý. To bude hustý, takže to je takhle. No a my jsme to tady teďko vymýšleli, tamhle se otvírá další Red Bull. No a jdeme na další část. Dá se, že dílo se daří, jako jo. Takže snad to bude OK. Zapojíme teda další část, budeme pokračovat a vlastně to půjde až nikam sem. Ale zatím to vypadá fakt luxusně teda za mě. Takže mám... To je jiná. Hele, hlavně nese ty kivo, tam jak jsme to chytili kivo. A tady si to bude fakt se to pěknout. Hodně profi. Hodně. Já si myslím, že je to pěkný. Já si myslím, že je to hodně pěkný. No takže párci, máme tady konec videa. A já vám chci jenom ukázat, jak to teda změnilo tu dílnu. Změnilo jí to neskutečně moc. Jsem teda tady nechal auto a je tady neskutečně moc světla a hlavně, co je důležitý, to světlo jako takový dělá denní světlo, jo. Takže na leštění a na práci je to prostě super. Prostě imituje to jako opravdu denní světlo. Což je za mě neskutečně fajn věc. Opravdu k tomu leštění
Takhle to je parádní. Teďko mě mrzí, že jsme neudělali ještě jako černý strop. Nicméně asi už to dělat nebudu, prostě takhle to stačí a vypadá to brutálně. Důležitý je vlastně tady odsáď sem. Ještě jediný, co bych chtěl udělat léto nebo já nevím, jaro, léto, tak podlahu. Jo, trochu to tady vyspravit a něčím to vylejt, ale to je zase do budoucna. No a my jsme teda vymýšleli x variant, jak to sem zavěsit. To bylo největší oříšek, protože ta střecha tady není ideální. Ona je jakoby do Ačka od půlky, jo. Ale do takového šikmýho Ačka. Je to prostě úplně něco jiného. Já, když jsme tady ty hnusní světla, tak opravdu tady je úplně krásně denní světlo. Já jsem si k tomu udělal ještě tamhle naleštění takovýhle světlo. A celý jsem to tady prosvětlil a můžu vám už říct, protože já jsem si natáčel nějaký videa dopředu, že třeba i tohle to tomu brutálně pomohlo. Já nemusím mít třeba ISO jako 3500 nebo kolik jsem tady měl. Můžu mít ISO klidně 200 úplně v pohodě a zachovám rychlost závěrky a tak, jak by to mělo být. A myslím si, že na těch videích to bude hodně znát jako v budoucnu, co vy uvidíte. Že to bude jako trošku na přeskáčku. Bude neskutečný rozdíl vidět potom vlastně, jak já jsem to tady měl nasvětlený těma bludičkama a teďko tadyhle s tím obrovským světlem od London Light, jo. A to je úplně brutální. Já se z toho, zase to pozvedlo tu dílnu úplně o x levelu vejš. Zase tady budu o to víc rád dělat a jde tady krásně vidět, jak je to auto špinavý a dodřený, jo. Takže obrovský dík London Light za tadyhle ty světla. Kdybyste chtěli, tak samozřejmě nechám link pod videem. Kdybyste měli nějaký otázky nebo něco, chtěli to třeba nějak nacenit nebo podobně, tak dejte mi vědět na e-mail a já vás nějak propojím třeba a můžete se zeptat, kolik by to třeba vyšlo. A protože ono je to samozřejmě, dá se z toho poskládat různý tvary, různý barevný variace, jo, že si to můžete třeba orámovat jako třeba fialovou, růžovou, jo, různý takovýhle věci. Dá se s tím vymýšlet, s tím světlem fakt plno. Je to jenom vlastně na vaší představivosti a požadavcích, co chcete. A ono hlavně, co si budem povídat, ono při té práci je to světlo důležitý, kort při tom, když takhle to třeba natáčíte. Takže opravdu mě se dělá o to víc líp. A potom se mi to i líp jako stříhá, že to nemusím tahat, jo, ty v křivkách jako potom to video a to a snad už by se nemělo stát, že by nikde nebylo něco vidět. A samozřejmě ty světla nejsou jenom do dílny, ale můžete to mít v různých, já nevím, barbershopech třeba, ve fitkách a podobně, jo. Tadyhle si tvary těch světel vlastně jdou vidět na hodně místech, protože je to čím dál tím víc populární a vytváří to hodně světla. Je to až, jako když se takhle do toho zadívám, tak je to až oslňující, jo. No, takže tohle byla lehká proměna dílny. Já bych ještě tady potom chtěl vymyslet nějak logo, třeba, jo. Takže to uvidíme, co tam s tím vymyslíme. Takže, jak jsem říkal, kdo byste měl zájem nacenit vlastně tadyhle si světla, nebo cokoliv, nějaký dotaz, nechám tam e-mail, nechám tam odkaz a můžete se na to mrknout. Nejhorší na tom bylo prostě to zavěsit, jako v mojí situaci. My jsme to tady s Pepou vymýšleli jako ještě s autem a to, aby jsme se k tomu dostali co nejlíp. A jinak jako to není nic těžkého, protože se to skládá do sebe. A je to děsně jednoduchý jako. Takže to by bylo všechno a já si myslím, že opravdu tu dílnu to posunulo o x levelu vejš. Takže pecka. Já se na vás těším zase u dalšího videa. A mrkněte dolů, mějte se hezky, čus.